U mikrofonu nejlepší hráč Bulldogs Martin Svatoň, jak hodnotíš dnešní zápas? Zápas bych zhodnotil tak, že to ne, od nás nebyl úplně ideální zápas. Myslím si, že máme o dost navíc a srazili nás pár individuálních chyb, které jsme udělali, a myslím si, že do zítra, když to vyplujeme, tak ten zápas zvládneme. Musíme dobře teďka zregenerovat a podívat se zítra na video, na ty detaily a doladit je. Tak bych zhodnotil zápas a chtěl bych poděkovat fantastickým divákům, kterých dneska přišlo spoustu. Děkuji moc za podporu a věřím, že dorazíte i zítra. Díky, ať se zítra daří. Mikrofonu trenér domácích Adam Konečný. Jak hodnotíš dnešní prohraný zápas proti Ústí? Nic si z toho nedělám, neděláme si z toho nikdo nic. Překvapilo mě, jak Ústí stáhlo jejich obranu. Takže na to se připravíme, to je podobný jako Mutov, ale s tím si poradíme do zítra. V té sérii si s tím určitě poradíme. My jsme soupeři nabídli branky a oni nám je dali, ale v podstatě z jejich jakoby tlaku 5-5 tam nic nebylo, což je pro nás pozitivní. My jsme nedali nějaké tutovky, za mě tutovky, a to podle mě rozhodlo ten zápas. Potom jsme to už otevřeli a čekali jsme, jestli to vyrovnáme a nebo ne, ale tak toho asi hodnotím. Úplně chladná hlava, zítra nový den a sérii určitě srovnáme. Děkuji, ať se daří. Díky. U mikrofonu nejlepší hráč hostujícího Ústí, Dominik Hrabě. Jak hodnotíš ty dnešní zápas proti Bulldogs? Tak samozřejmě náročný zápas, věděli jsme, že hraje druhý ze třetím, v základní části to bylo 6-5-5-6, takže věděli jsme, že to bude vyrovnaný, těžký kvart tady na půdě Bulldogs. Naštěstí náš David streamer prostě nehrál po večerech Fortnite a připravoval se na tenhle ten zápas, což nám hodně pomohlo, věděli jsme, co od Bulldogs čekat, a díky tomu jsme to zvládli. Ve třetí třetině jsme se dostali do vedení, předvedli jsme vyspělý výkon a proto si připisujeme první bod. Několikrát tě zachránila i konstrukce brány, máš nějaký speciální recept, jak to stavět? No, tak jako mám, samozřejmě před každou třetinou si 5x poklepu na tyče, tak doufám, že podrží i zítra a třeba si připíšeme druhý vítězství. Tak děkuju. Díky. U mikrofonu trenér hostujícího Ústí po výhře nad Bulldogs 6-3, tak jak hodnotí dnešní zápas? Tak samozřejmě náročný, vyrovnaný, to, co jsme očekávali. A myslím si, že pro soupeře ničím extra nepřekvapil, samozřejmě svou kvalitu určitě má. Jsme rádi samozřejmě, že jsme ten první díl zvládli, když samozřejmě ten zápas se přelival ze strany na stranu. A přišli jsme tam samozřejmě situace, kdy domácí mohli nám odskočit, nicméně fantasticky nás podržel golman a myslím si, že v té třetí třetině jsme od začátku přišli jasně tvrdě za svým a to se povedlo. Děkuju. Jo, díky.